Jmenuji se Petr Rastokin a jsem žákem našeho asi největšího mantika Vratislava Jana Žižky. Dále jsem byl silně ovlivněn naší zřejmě nejlepší karmickou astroložkou Adinou Svobodovou Bednářovou, dvorní astroložkou všech dizidentů. Žižka mi dal kurzovské základy a později i vhled za oponu. Adina mi byla profesorkou Štěpánovou ve světě ezoteriky. Ona byla tím, kdo přinesl do mého světa plnou šíři židovské kabaly a křesťanské mystiky. Syntéza rodového pojetí karmy, převzatého od Žižky a rozsáhlých podnětů od Adiny mě přivedla k hlubšímu pochopení karmické astrologie. To není o minulých životech, ale o zodpovědnosti za následky našich činů. Od mých začátků, na počátku 80. let, tehdy pod dohledem Žižky, jsem se snažil pronikat k základům astrologie, to jest k úrovni principů. Znalost většiny těchto základů se ztrácí v hlubině minulosti a ani dnes tak populární helenistická astrologie nedává jak dnešním překladatelům a tím spíše čtenářům odpověď na otázku, jak ta nepřeberná spousta pravidel platí, kdy platí a hlavně proč platí, pokud vůbec platí. V mé přednášce na Eukarpii 2025 se pokusím ukázat astrologické souvislosti odvozené z té nejčistší formy principů z roviny geometrie. Geometrická podoba, tedy forma, tvar, je duchovní, nehmotný rozměr a je tedy fyzikální realitě nadřazena. Zvu vás na letošní konferenci Eukarpie.